29. květen 1453. Datum, které změnilo svět. V tento den dobyla osmanská vojska Konstantinopol, hlavní město tisícileté Byzantské říše a poslední pozůstatek slavného římského impéria. Pádu křesťanské metropole velel tehdy 21-letý sultán Mehmed II. Jaké byly jeho kořeny, tužby a ambice a jak si počínal před zdánlivě nepřekonatelnými konstantinopolskými hradbami, to zjistíte už teď v naší nové epizodě na platformě Hero Hero. V mírových dějinách Spojených států to bylo něco bezprecedentního. Přestože loupeže a ozbrojená přepadení nebyla v té době, zejména na divokém západě, ničím neobvyklým, nakráčet za denního světla do banky a zmizet s 60 tisíci dolary byl nevídaný úkaz. Přesně to se ale onoho únorového dne v roce 1866 stalo. Za přepadením stál gang, jehož členem byl 18-letý mladík Jesse James. Muž, jehož jméno už brzy začne plnit stránky novin a stane se z něj legenda. Jedněmi oslavovaná, druhými nenáviděná. Ale pojďme pěkně po pořadě. V roce 1866 se Spojené státy jen velmi pomalu vzpamatovávají z občanské války, která na 4 roky rozdělila zemi. Průmyslový sever, bojující za zrušení otroctví, nakonec porazil jižní státy s rozlehlými plantážemi plnými černých otroků. Takže ve chvíli, kdy Jižanská konfederace padla a do americké ústavy byl připsán 13. dodatek o zrušení otroctví, mohlo se zdát, že vše je na dobré cestě. Realita ale byla jiná. Jižané cítili obrovskou křivdu. Jejich svobody byly po válce dočasně omezeny a někteří z nich nemohli například volit. Zhrzení partizáni, kteří nepatřili k oficiální konfederační armádě, ale ve válce se byli na straně jihu, si rychle nacházejí nové terče. Banky, vlaky a dostavníky. Mezi veterány odboje patří i 23-letý Frank James a jeho o 5 let mladší bratr Jesse. Kluk s pronikavě modrýma očima a velmi zvláštní náturou. Oba bratři byli členy partizánské skupiny Bushwhackers a zažili mnoho zvěrstev. Zejména masakr u městečka Centralia byl pro tehdy 17-letého Jesseho velmi drsným vstupem do gengu, který zde pobil nebo zranil přes 20 unijních vojáků. Od této chvíle bude u Jesseho Jamese nutné počítat úplně se vším. A on tento předpoklad už velmi brzy potvrdí. Zlomovou akcí pro Jesseho životní příběh se stalo přepadení banky v Gallatinu na konci roku 1869. Celá akce byla vlastně úplně zpackaná. Gang si moc peněz neodnesl a navíc Jesse úplně zbytečně zastřelil pokladníka Johna Sheetse. Spletl si ho totiž s mužem, který před 5 lety zabil jeho partizánského velitele, přezdívaného Krvavý Bill. Bill Anderson was my friend. Přestože samotné přepadení skončilo fiaskem, právě tahle akce Jesseho proslavila. Postaral se o to zakladatel listu Kansas City Times a bývalý konfederační kavalerista John Newman Edwards. Na stránkách svých novin začal postupně otiskovat Jesseho dopisy, ve kterých se obhajoval. Články se ale postupně stávaly stále více politické a spolu s Edwardsovými úvodníky tak začaly vytvářet mediální obraz jakéhosi novodobého Robina Hooda, který přepadává zejména bohaté banky. Čtenáři Edwardsových novin, kteří si i po válce udržovali jižanskou mentalitu, začínali Jesseho zločinům fandit. Brali to jako pomstu prosperujícím společnostem podnikatelů ze severu. Paralela s Robinem Hoodem však měla jednu zásadní vadu na kráse. Jesse James sice bral bohatým, ale rozhodně nedával chudým. Přicházejí 70. léta 19. století a s nimi roky největší slávy Jesseho a Franka Jamesových. Oba se připojují k lupičské bandě bratů Youngerových a vzniká obávaný James Younger Gang. Ozbrojené loupeže pokračují. Mezi ty nejproslulejší patří přepadení vlaku na železnici Rock Island Railroad v červenci 1873. Gang totiž dostal tip, že vlak poveze safe se zlatem v tehdy horentní hodnotě 75 tisíc dolarů. U města Eder tedy banda vlak vykolejí a vyrazí přímo k trezoru. V něm je nakonec jen 2300 dolarů. Traduje se však, že šlo o první vlakovou loupež západně od řeky Mississippi.
V dubnu 1874 se Jesse žení. Bere si svou sestřenici Zereldu Mimsovou. Ke klidnému rodinnému životu má však daleko. Už jen proto, že vlakové společnosti Adams Express dochází trpělivost a najímá si Pinkertonovu detektivní agenturu, aby zločince dopadla. Detektivové si však nevedou dobře. Tři z nich Jesseho gang zabije a to už je příliš i na zakladatele firmy Elena Pinkertona. Ten se spojí s bývalými stoupenci Unie, kteří bydlí poblíž statku, kde bratři Jamesovi vyrůstali. V lednu 1875 Pinkertonovi muži usedlost přepadnou. Skrz okno vhodí dovnitř zápalné zařízení a způsobí výbuch, který zabije devítiletého nevlastního bratra Jamesových a jejich matce utrhne ruku. Úplně zbytečně, protože Frank a Jesse tu noc na statku vůbec nebyli. V očích veřejnosti jim to pochopitelně ještě přidá na popularitě. O rok později však přichází okamžik, od kterého to s Jesse Jamesem začne jít z kopce. Pokladník přepadené banky v Northfieldu nechce spolupracovat a jeho asistent se pokusí o útěk. Následuje přestřelka s místními obyvateli, při níž dva členové gengu umírají a pak dlouhá honička. Bratři Jamesovi se na útěku od ostatních členů gengu oddělí a díky tomu jako jediní neskončí ve vězení nebo mrtví. Do bezpečí se však dostanou až po vyčerpávajících 800 kilometrech. Roky, kdy dokázali poměrně hladce vyvátnout z každé složité situace, jsou definitivně pryč. Později v roce 1876 opouští Frank i Jesse rodný stát Missouri. Zatímco starší bratr se zdá být životem psance unavený, Jesse se v Tennessee snaží naverbovat nové kumpány. Změní si jméno na Thomas Howard, ale jeho nový gang je mnohem slabší než ten předchozí. Jesseho neskušení obdivovatelé se jednoduše nemohou poměřovat s kriminálníky, kteří prošli drsnou realitou občanské války. Jesse navíc poprvé v životě začíná poznávat strach. Je mu už přes 30, má dvě malé děti a po několika zraněních, včetně dvou střelných ran do hrudníku, ho trápí i zdravotní problémy. Z nové bandy vlastně plně důvěřuje jen bratrům Charliemu a Robertovi Fordovým. Když se v 80. letech usadí znovu v Missouri, nastěhuje si je dokonce k sobě do domu, aby chránili jeho rodinu. Jak se ale záhy ukáže, Fordovi si společné soužití představují trochu jinak než on. Na konci 19. století už zákony neumožňovaly vypsat na něčí hlavu vládou financovanou odměnu. Ale nový guvernér státu Missouri, Thomas Theodore Crittenden, dal ve svém inauguračním projevu v roce 1881 jasně najevo, že dopadení obou Jamesů patří mezi jeho priority. Problém s penězi vyřešil své rázně. Dohodl se s vlakovými společnostmi, že to oni vyplatí za dopadení každého z bratrů $5,000 plus dalších $5,000 za usvědčení kteréhokoliv z nich. A právě tomuhle pokušení nakonec podlehnou bratři Fordovi. Dodnes není jasné, proč toho dne po snídani odložil Jesse své kolty. Bylo známé, že bez nich neudělá ani krok. Někteří historici odhadují, že byl se zradou svých přátel smířený. Jiní zase tvrdí, že musel vyjít před dům a nechtěl zbraněmi upoutat pozornost sousedů. Ať už byl skutečný důvod jakýkoliv, zcela neozbrojený se toho rána otočil k bratrům Fordovým zády a začal oprašovat obraz na stěně. V momentě, kdy zaslechl natahování kohoutku, muselo mu být jasné, co přijde v příští vteřině. Kulka Roberta Forda ho zasáhla do týla a legendární Jesse James se skácel k zemi. Byl zabit bez boje, bez varování, bez možnosti se bránit. Když se zpráva o jeho smrti roznesla, zachvátilo celou zemi úplné šílenství. Psalo se o ní všude, od New Yorku přes Chicago až po San Francisco. A přestože měl Jesse James na svědomí minimálně 17 vražd, stal se posmrtnou mediální hvězdou. Lidé nad jeho hrůznými činy přivírali oči a místo toho fanaticky skupovali jeho posmrtné fotografie a hromadně přijížděli k Jesseho rodného domu, kde jeho matka prodávala oblázky z jeho hrobu. Na náhrobním kameni si pak jeho obdivovatelé mohli přečíst tento epitaf. Zde leží milovaný syn, zavražděný zrádcem a zbabělcem, jehož jméno není hodno být zde uvedeno.